Takže čau, jsem a vítám vás u dalšího dílu z naší série z Minecraftu. Netuším, kolikátej to může být díl, ale v dnešním díle budeme dělat konečně něco pořádného, a to, že si postavíme mob trapku na creepery. Ano, jakož už nastala taková ta doba, kdybychom se chtěli z Nelly dostat co nejrychleji k netherite, tak je tam... 19. díky, jak mám tu i Nelly na Skypeu. Jelikož bychom se chtěli dostat k netherite, což už jsme se i dostali, jelikož jsme párkrát v offscreenu v netheru byli, a kde já ten netherite můžu mít, nebo ten ancient debris, abych jako... No, abych jako říkal zprve. To video, co jsi točil? Jop, teďka můžete vidět video. První netherite. Teďka ještě ne teda, ale víš jak. Já ti mi ho vezmeš, asi počkám, až to vytěžíš ty. Pojď. Pojď k tatínkovi. Vypadni. Je. Ano, tady už mám nether brick. Jo, to nevím, to chci. Ok, mám tu jeden netherite scrap. A jelikož jeden netherite scrap je docela málo, tak že jo, budeme chtít víc. A na to potřebujeme TNTčka. No, ale my jsme to doteď dělali tak, že jsme, já si vylezu ven, že jsme, že jo, šli tady na tu naši poušť milovanou a tam jsme v noci lovili creepery. No, kdybyste viděli tu poušť, jak vypadá, tak budete jako si říkat, Ježíš Maria, koho by to napadlo, protože ta poušť vypadá doopravdy hrůzostrašně. Tak jsme si s Nelly řekli, nebo spíš já jsem si řekl, a Nelly mi to odsouhlasila, že bychom mohli si udělat farmu na creepery. Já jsem si našel na YouTube nějaký tutoriál, jak by to šlo udělat, a já vám právě tady na můj single player ukázat. Jo, tady je ta naše poušť, tady bydlíme a tady je to. Tady je ta naše mob trapka. Vypadá tady jako v té poušti, když je to z toho sensu, tak to vypadá jako, že by tu skoro nebyla. A když se podíváme dovnitř, tak počkat. Hop, hop. Tak tady to funguje na takovém klasickém principu, bych řekl, když to jsou prostě koberce, kde oni se jako spawnují, nebo když na těch kobercích se spawnout nemohou, ale tady by měly být kočky, který já tam chci dostat, jelikož když já tady dám kočku, hele, tak ten creeper začne utíkat, protože koček se creepři bojí. Takže tím pádem mi tady ty creepři nezůstanou stát, ale hezky mi poběží tam dolů, což vám ukážu za chvíli, tady je ta voda krásná. Hop, hop, hop. Tak, dojedu tady dolů a tam už na mě čekají, abych je mohl zabít, což vám ukážu hned. Vlastně Nelly je tady teďka jsem na Skypeu, ale sama to ještě neviděla. Myslím, ukázala jsi nebo ne? Ukázala jsi mi to na sdílku. Jo, true. Tak a já tady už mám přichystanou takovou dopadovou plochu. Aktuálně tady mám 2 a 8, takže zabiju tady těch pár creeperů a uvidíme, kolik nám z toho padne gunpowderu. Jo, XPček tu pár je. Jeden. Jop. Není to teda jako nic třebornýho, ale myslím, že je to mnohem efektivnější než tady lovit ty creepery na té poušti. A zase chce to chvilku jako avkování tady, aby se tam naspawnovali a potom dojeli dolů. Takže tady to chce fakt třeba 15 minut avkovat, to tady budeme taky dělat nějakou podobnou plošinku, co je tady. A to bude taková avkovací plošinka tady a tam budeme avkovat a creepři se nám tam budou mezi tím hromadit. Na tom jednoduchém principu to funguje a my to dneska budeme postavit. Tak, tady můžete vidět náš enchant. Taky nejsem, bo mi Minecraft jako hodil, že hej, neodpovídá, takže už. Tady máme enchant, kde si můžeme oenchantovat věci, já už jsem si enchantovala diamond pickaxe. Ano, ten jsem postavila já. Ano, a tady už můžete vidět něco, co tu minule nebylo. Byla tu díra do země a ano, pokud jste věrní a všímaví fanoušci, tak víte, že to je můj sklad.
Já mám hotový zatím interiér. Budu tady muset taky ještě... nebylo, tak jsou ty cesty a ta kašna, že? Ano, ano, to jsem taky zapomněl zmínit, že tam měli udělat takové náměstíčko. To uvidíte prakticky kousek v příštím videu. Ano. Takže tady už jsem si dodělal sklad, budu tady potom muset někdy naházet ty česty a konečně mám sklad. Tak, teďka já si vezmu věci, které budu potřebovat. Tam máš hotovej. No mám ten interiér hotovej. Už ty, jsem nebyla. Aha, jsi to dodělával, šmara, někdy přes týden. Tak, tady si vezmeme všechny moje zásoby sandstone, přes sandstone se nám bude doopravdy dneska hodit. A z toho sandstone si uděláme cut sandstone, přece ten nejhezčí písečný blok, který máme. Tak, já si tam ale ovšem vezmu ještě postel. A tady můžete vidět tu rozbombardovanou poušť, která vypadá doopravdy zajímavě. A Nelly, mám pro tebe potom ještě úkol, se mnou budeš potom dělat. Ajaj. Tak budeme tu osvicovat celou tu poušť a kejvky pod tou pouští. Okay. Tak a tady na tomto místě u této hory to budeme dělat, ale já jsem dement a nepamatuju si rozměry. No, skočím si pro ty hopry taky hlavně, že jo. Tak, tady sbírám vajíčka, protože pokud se sečneme čestek těch. Jak se tomu říká? Cedulek? Tak tady vidíte, že nedávat nové slepice při přestěhování, zabít a udělat vajec nové. Schovat vejce do poslední truhly u zdi a tady můžete vidět, že těch vajec tady doopravdy trošku je. Jak se kraftí hopr? Hopr? Raz, dva, tři, čtyři, pět ironů myslím a jednu čestku myslím do prostředka. Já tak musím mít irony, že? Někde. Tady jsou dobrý, tam mám i diamanty, byl jsem... Budu stavět se sandstoneu, že? Z cut sandstone. Ten se vypíká. Ne, ten se dělá ze 4 sandstone. Okay. Čekaj, nějaké dřevo tu mám. Jo, taky. Jsem tenkrát stěžila tu horu, kde právě ten sandstone je. Lidi můžete vidět, tak tu horu jsem stěžila tam já až do vypadat jako ohavně. Ano, ano. Ale jako ona nevypadá ohavně, ona vypadá docela hezky, když tak jako vezmeme. Jako nebýt té ohavné hory, tak to tam tolik nevynikne. Protože jako... Vlastně. Prakticky lidi, můžete Ondrovi do komentářů popřát všechno nejlepší narozeninám, protože v den, kdy to natáčíme, což vy nevíte, co je za den, tak má Ondra narozeniny. Ano, přesně. A co ještě přibylo, to asi musím zmínit, to asi zmíním ve svém dílu, až že tady mám ty želvy. A že už tady mám vajíčko. Už to zmínila v mojem, v pohodě. Nevadí, ale ukážu to v mojem. No hlavně tady i ty farmy a hlavně se tu řešil ten problém, že jsme tu často měli ty moby, kdy jsme zabili ty creepery, že? Takže já tu mám vlastně zastavěné koně, nikom nikdo nejde, ale ty zvířata nahoře mám zastavěné. Ano, ano, to byly naše probdělé Minecraftí noci. Ano. Když jsme opravdu nespali a furt jsme jako zabíjeli. No a právě ta poušť, ano, podle toho vypadá, že? Jako no, to já se můžem ukázat. A já přemýšlím, že už mám všechno. Nemohu zmínit takový fun fact, protože já se na to vždycky vzpomenu v nějakou chvíli a jsem si 100% jistá, že bych to ve svého videa zapomněla. Mm-hmm. Tak já jsem jeden den tady šla, že půjdu natěžit ten zbytek těch kravin na ten portál. Mm-hmm. A jdu si tak do toho nedru, vlezu si tak do toho portálu a portuje mě to do toho nedru, že? Přijdu do nedru. Ono to bylo během té noci, co já jsem tu předtím chvilku jako farmila ty creepy sama aj. Mm-hmm. A teď vlezu do toho nedru, spawnu v tom portálu a vedle mě... vidím něco zeleného, už začíná blikat bílé. Vyskočím z toho portálu, ale creeper. Bum. Ojojojojoj. Že portál, že nefunguje, vlastně to musela znovu zapálit. Mm. No takže v dnešním díle ještě jako neočekávejte, že to doděláme, protože to pak budeme dělat v dalších dílech. Mm-hmm. Pravděpodobně bychom to mohli dodělat v tom mojem. Mhm. Čauky. Kam pak jdeš? Na výlet? Pryč? Ok, why not? To tam u té ohavné hory, že? No, ano. Mě nedělá, nemám Optifine, co se stalo? Hm. Jo, dobrý, už máme svým debil. Jo, tady u téhle hory. Čekaj, já potřebuju dvě double chesty, to znamená, že potřebuju... 16. Dva dřeva. Ne, tak čestu máš na 8. True, takže 32. 32. Ok,
taky, no, true, mě napadlo. A pak musím někdy už se spokojat ty stromečky, už mi jako docela, ne že dochází k dřevo, ale není ho to, co to bývalo dřív. Doma. Tak, já pozbírám ještě rychle vajca a můžu vyrazit. Tak. Tady si pak plánuji udělat někde takový menší redstone obvod, kdy budu mačkat tlačítko a tu se mi obě dveře, protože to bude dle mě příjemnější. Ale to zase někdy v budoucnu, jako já jsem strašně rád, že ten Minecraft se teďka už konečně nějak posouvá náš. Hlavně teda ten můj. Protože já jsem tady jako dlouhou dobu nedělal nic extrémního, co děláš tam? No. Co to je? Jo, ty farmíš ty kočky. Jo. Ok. Takže. Pojďme si tady prvně udělat dopadovou plochu. Ach jo, se může stát jenom mě fakt. Cože? Už se nespojili česty. Nějaká chyba asi v těch rukách. Tak. Krása. Tak. A já si teďka s dovolením otevřu to video, abych se mohl podívat pořádně. Takže já si skočím pro krafťák znova, protože krafťák bude dneska doopravdy potřeba. A vezmu si asi rovnou i pickaxe, protože... Novej pickaxe, protože tady tenhle nemyslím si, že by dneska vydržel. A ozvu se vám, až dojdu zase ke zdi. K hoře. Ano? Čau. Čau. Máš kamarády? Tak, já už jsem opět tady. A... Ukaž, jak to tady vypadá. Takhle. Raz, dva. Takhle to dáme. Nevím, už tam ty kočky vždycky dostanou, ale vypadá to, že taková past na kočky, ty kokos. Bo už se nám tam chytly dvě zpátky. Teďka budem stavět 22 bloků do výšky, tak počítejte se mnou. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet, jak chci to dostat dolů. Dobrý, mám water bucket, Nelo. Okay, ty 22 bloků se ještě nezabiješ, ne? No asi ne, no ale... Čo na tu? Aha, tak neskočíš na tu horu, to nevadí. Dobrý, pohodě, poradil jsem si. Je to hlavně vyše skoček, takže ještě dvě. Poradil jsem si nějak. Ale budu se muset udělat nějakou přistávací plochu. Bo tohle se nedá takhle. Jo, Ondro, ona. Co? Bych taky nějak přispěla. Ano. Ano. A. Děkuji ti. Děkuji ti za ty dary a máme tu vodu, máme tu bloky, můžeme jít stavit děcka. Takže teďka, co budu teďka takhle obestavět z každé strany a z toho vám udělám timelapse. Teďka 8 bloků na každé straně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, teďka tady stavím 8 bloků na každé straně a pak bude naším úkolem tady toto. Vlastně ještě ne.
ale pak se bude jakoby tento prostor vyplňovat. Jinak teďka mě tady Nelly točí se spectatorem. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, teda bychom to uvedli na pravou míru. Že se Nelly zapná spectatorem. A tak je to náš svět, naše série, my si tady můžeme prakticky dělat, co chceme, že? Ale zase my jsme ti hodnější, že vám to řekneme. Že, Nelly? Mhm. Tak, teďka tady uděláme dva bloky vysoké stěny. Aby to, že jo, tady bylo pořádně ohraničené. Ne, to není ten důvod samozřejmě. Je to kvůli tomu, že tady tohle, co právě stavím, tak jsou dopadové plochy pro creepery, kam oni budou vlastně sjíždět dolů. Jak můžete vidět tady. Jinak Nelly, koukám, furt točí krásně. Můžeš tak do toho klidně i mluvit. No, pohodě, já můžu mluvit. No, povídej si se mnou. Těšíš se, až tady budem farmit ty gunpowdery? Mhm. A pak budem dělat výpravy do netheru za netheritem a budem to dělat tím hezkým stylem, že si vytěžíme chodbu a položíme tam stack TNTček prostě a uvidíme, co se objeví. Je, hele, kočka. Vím, udělal jsem to nějakou. Těšíš se na to? Mhm. Budu mít full netherite armor. Tak a tady na těchto místech se budou ti creepři spawnovat, jak teďka stavím, jo? Tady to vyplním a tady se budou spawnovat chlapci. S tím, že teda ten původní recept, cože? Původní tutoriál s kočkama nepočítám, ale jelikož doopravdy, já když jsem to zkoušel, tak jako doopravdy ti creepři tam chudáci, jako ne všichni, ale prostě ty kočky tam nějaký malý efekt mají. Není to, ježiš, jsem neudělal právě málem. A není to jako úplně nějaký přeborný efekt, ale rozhodně to pomůže. No pak bude ještě zábava, až si tady dáme s Nelly hodinky v offscreenu při prohledávání místních kejvek pouštních. A došly mi cutscene stony, ještě že je můžu vycraftit v tom v tom prostě kraftáku, co mám v inventu. Jo, nebudem se do toho zabředávat. Nebo nemáš u sebe náhodou diamantový meč? Mám, proč? Ukážeš mi ho? Ne. Prosím, chci vidět. Ne. Ukáž, chci vidět. Máš furt ten zrstor. Jo. No, takže my to tady teďka dostali, jinak toto video je takové, že spíš to povídací a dělací, že tady něco děláme, protože nic extra jako jiná složka tady není. Může toto působit pro vás jako tutoriál, jak to udělat. Když jste jako z tohohle videa nic nepochopili, tak můžeme potom udělat ještě nějaký samostatný tutoriál, kdybyste to opravdu chtěli, ale na YouTube najdete úplně stejný tutoriál. Ale bez těch koček, to je pravda. Což mě teda zajímá, jak je sem potom budeme dopravovat, protože jako je samozřejmě rozdíl, když si je v kreativu spawnu vajíčkem a tady když je budeme muset dotáhat. Já tady předpokládám, že tady budeme potom asi stavět nějaké schody. Ty brďo. A po těch schodech sem asi dotáhneme, no. Ano. Tak a mě už dochází cutscene stone, což znamená, že dnešní video bude muset pomalu končit, protože, ale jako jo, stihli jsme toho udělat docela dost, ta zbytek doděláme potom z Nelly. Já se to velmi podívám ještě rychle na to video. Dobře, já se zkusím rychle vyspat a dneska si ještě trošku půjdem zatěžit nejspíš. No, ale já nemám kam skočit, hele. Dobrý, mám. Tak tady bude mobů, ty brdě teďka. Za pár vteřin. Dobrý, stěli jsme to. Dobře. Vodu tu nechám, kdyby na... No, vezmu si ho. No, nebudu muset najít jiný způsob. OK. Hlavní část máme hotovou. Vypadá to docela hezké, až tady na ty... některé nesymetrické věci, že tam je blok, tam není. A to se může potom dodělat, že jo?
Takže, a teďka skočím, půjdem Vindikátor. Haló? Ne, já nechci Vindikátora. Pomoc. Ne. Tak jak se před ním mám schovat jinak? Ne, dobrý. Vypadá to, že jsem v pohodě už. Fuj. Takže já tady mám 52 uhlí. Tady toho taky pár je. Ale já budu muset jít natěžit asi nějaký... OK, tak uhlí je docela dost, to neřeším. Tak uhlí fakt není věc, kterou bych musel dneska řešit. Uhlí mám teda zrovna dost. Takže já si tady toto rozkraftím na plenky. Udělám si z toho sticky. Dobrý. A bude z toho neskutečně moc torček. Potřeboval jsem všechno uhlí, co jsem na to spotřeboval, chtěl spotřebovat. Takže teďka my půjdeme sem. A budeme osvěcovat pomalu, ale jistě celou pláň. Chtěl někdy narazit na korálové útesy strašně, protože nevím proč, bylo strašně hezký, kdybychom měli ty korálové útesy u baráku někde, ale bohužel zase takové štěstí nemáme. Tak to můžeme vidět dál, co tu mob trapku, jak tam čeká už na nás. A tady už se budeme pomalu loučit, až dopotřebuju těch zbylých 20 torček. Tak, poslední 3, 1, tak. Já vám děkuji, že jste se dneska dívali. Dáme se ten meč pryč. Pokud se vám toto video líbilo, můžete nahodit like, napsat nějaký hezký komentář, můžete se případně zeptat na nějaké podrobnosti ohledně té mobtrapky. A uvidíme se u dalšího videa, což nevím, co bude za video, ale kdybyste se chtěli dívat na Minecraft, tak příště bude Nelly díl a nevím, co bude Nelly v tom díle dělat. Si pak musím zeptat. Takže se s vámi rozloučím, mějte se krásně. Chtěla jsem ti dostavit pomoc ten, ne? Já, protože máš nějaké speciální téma pro svůj díl. Ale okej, budeme v tom Nelly díle dodělávat mobtrapku, takže to má také dva díly souhrné o mobtrapce. A já vám děkuji, že jste se dívali opět a uvidíme se u příště dalšího videa. Čau.